Ahoj, krásný den, já vás vítám zpět na svém kanále u dnešního videa, ve kterém se spolu podíváme na pár tipů a doporučení, jak fotit na dovolený, abyste si přivezli z dovolený přesně takové fotky, o kterých sníte. Já jsem se právě pro tohle video rozhodl, protože poslední dobou jste mi pod moje fotky psali, že je vidět, že se tomu víc věnuju, že se zlepšuju, že se vám moje fotky líbí, za což jsem hrozně rád. Já si toho samozřejmě hrozně moc vážím a i když si já osobně myslím, že moje fotky jsou ještě daleko od toho, kde by mohly být a kde bych je já chtěl mít, tak jsem si říkal, že vám udělám takový malý souhrn toho, čeho se držet, aby se postupnými krůčky i ty vaše fotky zdokonalovaly, aby i vy jste si z dovolení mohli přivést krásné fotky, na které se budete rádi dívat a na kterých si budete rádi připomínat tu parádní dovolenkovou atmosféru, až tady bude třeba zase v lednu 2 metry sněhu. Takovým prvním nezbytným krokem pro mnohé z vás možná nepříjemným je opustit tu komfortní zónu automatického režimu a vrhnout se do vod poloautomatických režimů. Já osobně na dovolený používám režim Priorita clony a ten rozhodně doporučuji i vám. Tenhle ten režim má totiž jednu úžasnou vlastnost. Vy si nastavíte pouze jeden jediný parametr a dostanete kontrolu nad celou fotkou. Tím parametrem, jak už název Priorita clony napovídá, je clona. Vy si nastavíte clonu buď to na nějak nízký clonový číslo, nebo naopak vyšší clonový číslo, podle toho, jakou scénu fotografujete a jak chcete, aby ta fotka vypadala. Dám příklad, když fotíte lidi, když fotíte portrét, chcete, aby ta osoba jakoby vystupovala z té rozmazané části fotky směrem k vám, aby to bylo takový plastický, takový víc 3D. To znamená, na svém foťáku nastavíte nízký clonový číslo, budete mít malou hloubku ostrosti, tím pádem ostrý bude jenom ten člověk, který ho fotíte a všechno ostatní bude rozmazen. Naopak, pokud fotíte přírodu, architekturu, krajinu, cokoliv, chcete, aby ten snímek byl ostrý celý. To znamená, nastavíte vyšší clonový číslo a dostanete krásně ostrou, proostřenou fotku. Tenhle ten režim se u Canonu nazývá AV, ostatní značky ho nazývají písmenem A. A tohle je opravdu super, protože když máte plně automatický režim, tak vlastně vůbec nevíte, co ten foťák zamýšlí dělat. Takhle vy mu tu možnost vemete a donutíte ho, aby díky jednomu jedinému nastavitému parametru se ten foťák choval tak, jak chcete vy. A ne tak, jak chce on. Když by se stalo, že ta fotka je moc světlá nebo naopak moc tmavá, což se stát může, zejména když máte třeba nějaký protisvětlo, tak doporučuji kouknout do manuálu a najít si, jak nastavit na vašem foťáku parametr, který se jmenuje kompenzace expozice. Na něm si totiž můžete nastavit hodnoty buď to plus nebo minus. Když si dáte plus, donutíte foťák, aby tu příští fotku udělala světlejší. Když si tadyhle ten parametr nastavíte do minusu, donutíte foťák, aby ubral a aby další fotka byla tmavší. Já chápu, že to teďko možná pro někoho, kdo doteď používal automatický režim, může být takový trošku složitější a neumíte si to zatím představit. Nicméně, já si opravdu myslím, že když si ten čas uděláte a když si tadyhle ty tři základní parametry zkusíte nastavit, tak vám to za chvilku začne dávat smysl a budete si říkat, jo, to je hrozně jednoduchý a ono to ve finále hrozně jednoduchý je. Tak a teď jdeme na bod číslo 2, který vás možná taky nepotěší. Teď si říkáte, hele, tak jako v prvním bodě mě řekl, že nesmím fotit na automat, druhý bod říká, jo, tak ten mě taky nepotěší, no tak jako proč se na to video dívám, že jo. Ale nebojte, on není zas tak hrozný. I když pro někoho, jo, třeba pro Peťu, ta by si říkala, no tak jako Míro, tohle to si asi spadnulo jako střešně, ne. Tím bodem číslo 2 je přivstat si na východ slunce. A když říkám přivstat si, tak nemyslím vstávat v 7, nebo v 6, nebo v 5. A tím myslím přistat si a stát třeba ve 4. Když se kouknete na internet nebo když si stáhnete nějakou aplikaci, kde je vidět pohyb slunce, tak slunce ve všech těch dovolenkových destinacích teď v létě vychází okolo 3/4 na 5, možná mezi 3/4 na 5/5, možná pokud pojedete i v druhý půlce léta, tak už se to trošku přehoupne, bude to okolo 4/4. Nicméně furt je to takhle brzo ráno. Já vám garantuju, že i když se vám to teďkom třeba jakoby takhle nejeví a budete si říkat, no určitě já jdu na dovolenou a budu tam stávat takové 4 hodiny, no to, kde to jsem jako. Tak opravdu, když si jeden den vyhraníte na to, jeden den, stačí opravdu jeden den a uvidíte potom ty fotky, které si z toho východu slunce přinesete, tak si řeknete, wow, tak to je super a možná druhý den budete chtít úplně to stejný, protože ty fotky mají nádhernou atmosféru, že vás naprosto vtáhnou
A vy vlastně zjistíte, že to, co je nejvíc fotogenický, se na té dovolené odehrává ráno. Když půjdete na pláž někdy v 10 hodin, tak co uvidíte? Spoustu turistů, každý je spocený, ověšený milionem věcí, a místní domorodci prostě nikde nejsou. Všude je světlo, všude prostě rve, je tam hrozně vedro, rve tam slunce. A když chcete někoho vyfotit, tak mžoura, má hrozný stíny v obličeji. Když jdete ráno, tak tam je prázdno. Vidíte ty památky, na který jste předtím pomalu neviděli, protože před váma byla fronta lidí, tak je teďkom vidíte bez jediného živáčka, možná, že tam bude pár dalších bláznů, který si taky stali ve 4 hodiny, nicméně s nima se domluvíte, nebo prostě půjdete o 5 metrů dál, abyste si to taky mohli vyfotit. A najednou vlastně uvidíte, že to město, který vy znáte jenom přes den, se jeví mnohem líp, mnohem krásnějc a mnohem víc fotogenictějc. Já jsem se tady teďkom úplně jakoby rozněžnil a rozpovídal, rozplynul, protože já jsem člověk, který miluje východy slunce. Já rozhodně upřednostňuji východ slunce před západem slunce, ale chápu, že ne každý to tak má, takže pokud vy jste člověk, který ráno prostě nevstane, se na to vykašlete, nemusíte to lámat přes koleno, prostě nechce se vám stávat, nebo víte, že se nedonutíte stávat, tak to prostě nehroďte. A řekněte si, fajn, nebudu mít vyfocený východ slunce, vyfotím si západ slunce. Já západ slunce taky miluju, západ slunce je naprosto úžasný, když máte s sebou někoho, koho můžete vyfotit. Jako západ slunce na portréty, to je prostě luxus, to je dokonalost. Takže pokud nejste milovníkem ranního vstávání, určitě si na tý dovolený nenechte ujít aspoň západ slunce. Protože to focení na dovolený je v podstatě jenom o tom, aby vás to bavilo. Aby to bavilo vás a aby to bavilo ty lidi, který třeba chcete fotit. A to je další doporučení a myslím si, že jsem ho možná mohl zmínit úplně jako první, úplně na začátek, protože si myslím, že je ze všech nejdůležitější. A to je to, že vás to focení musí prostě bavit. Když se do toho budete nutit, když budete fotit jenom kvůli tomu, že byste chtěli mít ty fotky třeba na Instagram nebo prostě pro známí, pro přátele, tak to nikdy nedopadne tak dobře, jako když si fakt řeknete, hele, jako já to jdu zkusit, mě to prostě baví. Když něco přinesu, přinesu, když nepřinesu, nepřinesu, je to jedno. Ale hlavně prostě budete z toho mít i tak dobrý pocit, že jste vlastně s tím foťákem byli někde venku, že jste se tam třeba jenom procházeli. Ve finále vy můžete přinést třeba jenom jednu hezkou použitelnou fotku, ale to vůbec nevadí. Tam jako důležité je ten vnitřní pocit, protože když vy budete v pohodě, tak ta fotka bude taky v pohodě a bude z toho ta atmosféra prostě úplně jiná, než když budete vystresovaný, jakože už je čtvrtek, v pátek odjíždíte a vy vlastně ještě nemáte žádnou hezkou fotku a prostě jako nějakou tam nastřílet musíte. Takhle to prostě nefunguje. Tak, teď se mi to vyplo, já nevím, co jsem tam stihnul říct a co ne, než se mi to useklo. Není důležitý ani tak, jakoby co na tý dovolen fotíte, samozřejmě když jste u moře, tak asi budete chtít mít aspoň jednu fotku moře, nicméně je důležitý, aby z těch fotek na vás dejchlo takový to připomenutí, když se budete na ní koukat třeba za 5 let, jaký to tam bylo úžasný a co všechno jste tam zažili. A tak nějak, když to řeknu jako hezky poeticky, tak fotit jakoby srdcem a ne hlavou. Nicméně, i když doporučuji fotit srdcem a ne hlavou, tak i hlava má v tom focení svý místo. Je dobrý totiž při tom focení trošku přemýšlet, respektive možná ani tak nemoc přemýšlet, jako vžít si určitý pravidla nebo návyky, abyste potom nad tím už nemuseli přemýšlet a prostě brali jste to jako automatickou činnost. Třeba, dám příklad, když jste na pláži s dětma a hrajou si tamhle někde s pávovičkama, tak vy k ním půjdete a vyfotíte si je. Jenomže, když si je vyfotíte z té svojí vlastní perspektivy, třeba 1,70 m, tak co uvidíte? Jenom jakoby záda, jak jsou ohnutý a temeno hlavy. A to jakoby není tam nic, není tam ta atmosféra, není tam ten dětský zápal pro tu věc. Takže v tomhle případě prostě je dobrý a platí to obecně, i když fotíte třeba sedícího člověka nebo ležícího člověka, tak je dobrý dostat se v podstatě na jeho úroveň očí, tou čočkou toho foťáku. To má úplně jinou hloubku, má to prostě jiný náboj, ta fotka. Schválně jsem vám vyfotil fotku, jak by to mohlo vypadat, když se snížíte na její úroveň. A když to funguje na zvířatech, byť zvířata jsou mnohdy mnohem fotogeneštější než lidi, tak já vám garantuju, že to bude fungovat i na lidech ve vašem okolí. Takže další takový doporučení, jít na úroveň očí toho fotografovaného. Tak a druhým takovým bodem, který by si člověk měl zažít a vžít a mít ho jako prostě automatický proces, je,
že nefotíte pasový fotky. Vy fotíte dovolenou, to znamená být kreativní. Neznamená to, že všichni musí stát v pozoru a koukat se do objektivu, když je fotíte před nějakým kostelíkem. Můžou dělat blbosti, můžou se koukat jeden na druhýho, můžou vyplazovat jazyk, můžou dělat cokoliv, co je jim příjemný. Myslím si, že je to naopak i žádoucí, protože spoustu dětí se fotit nechce, spoustu chlapů se fotit nechce. Znám to, když se fotí svatby, nevěsty jsou většinou v pohodě, na focení se těší, ženichové už tak v pohodě nejsou, takže je potřeba je trošku rozptýlit. Kreativitě se meze nekladou, takže tohle je takový poslední bod, na který bych si dal pozor. A já doufám, že se vám video líbilo, že jste tam našli pár užitečných rad, že ty fotky, které si z letošním dovolen přivezete, budou stát za to a budu hrozně rád, když se s nima i nám ostatním pochlubíte. Na Instagramu je pořád k dispozici hashtag fotíme s Mírou, takže foťte, hashtagujte, já se na vaše fotky podívám, klidně se o nich můžeme i pobavit a já se budu těšit u příštího videa. Ahoj!